Ahoj, jsem Petr a dneska se podíváme tady na ten zajímavý masturbátor, který má v sobě dvě funkce. Jedna věc je sání a druhá funkce jsou vibrace. V podstatě dá se říct, využívá se to jako stimulátor orálního sexu, takzvaně kouření. Je to od Jimmy Job, což je jako velmi dobrá značka. Tady vidím, že je funkce sání, funkce vibrací. Pojďme na něj. Balení pěkný, hygienický, není to taková ta Čína, tu Čínu nesnáším, když to přijde jenom v té krabičce, nebo v takovém tom obyčejném plastovém sáčičku. To je strašný vždycky. Tak, co tady máme? Nabíjecí kabel, skvělý, magnetický, žádné zdířky, nic, takhle se to prostě přiloží, nabíjíme. Prostě pecka. Samotné tělo je jako pevný, zároveň tady je vidět, že ta guma je kvalitní, pevná, roztažitelná, kvalitní guma. Tak, tady máme nějaká přepravní vložka. Jako musím říct, že to je strašně příjemný materiál. Měkoučkej, gumový, nevím, čemu bych to přirovnal. Jako výborný. Tady předpokládám, že se to v podstatě jenom jednoduše strčí takhle dovnitř. A přístroj je připravený. Dám se na to ovládání. Tady bude zapnutí. Tak zkusíme podržet. Jo. Už to vibruje. Krásně svítí. Ty vibrace jsou teda fakt, jako řekl bych, docela silný, takhle zvenku, když to držím. A co funkce sání? To zkusím takhle ucpat. Takže to musí být vibrace zároveň s tím sáním. A tady jak se začíná deformovat. Jak to nasává ten prst. Aha. Tak teď to teda přitáhlo, takže tady jsou skvěle, teď to máme teda bez zvuku těch vibrací. Prostě to vcuclo ten prst. A teď to jsou můj různý jako sáň. Musím to vypnout. Aha, tady to odsává vzduch. Výborně. Zkusím tam takhle odspat ty prsty dva. No takhle to není moc poznat. Jak ty prsty nejsou kulatý, tak tam uniká kolem toho vzduch. Tak já vyzkouším jednu věc. Tady jsem si nachystal takovou hračku. Zkusím nejdřív, jestli to tam půjde bez brakačního gelu. Jo, vypadá to, že to jde. Výborně. Takže zapneme. To jsou vibrace.
A teď zapreme sání. Vidíte, jak se to deformuje? Je to nasává ten žalud. A točit kousek dál. Teď to nafukuje. Vrní. Třeba najít ten správný.